tady ke mně. Tak děti, teď neseme něco, překvapení, neseme, pojď sem, tátičku ke mně, sedni si pěkně, sedni, tak. A děti, jelikož jste pěkně tleskali, byli jste hodné, tak Antiček vám donesl bonbonky, paní učitelka vám to rozdělí. No, a teď ještě úplně nakonec, uvidíte, co pejsek ještě umí 2 cviky, to vám ukážu, pejsek vám to ukáže. Tak, zůstaň, Artíku, zůstaň, Artíku, obejde mě couváním dokola zpátky, stoupni a curik, pěkně, curik, Artíku, curik, pěkně, tak, pěkně, no pěkně, dokola, tak, ještě kousek, tak, tak, a teďkom, že jste byli opravdu hodní, tak se vám pokloní, stoupni, Arte, stoupni si, pokloň se. No to je pěkné. No. Tak, ještě jednou může? Ještě jednou, no. Ještě jednou, kloň. Stoupni si a kloň, pěkně. Krásně. Pěkně. Dobré? Dobrý, tak. Teď půjdu. Každý si ho pěkně pohladí, jo? Každý si ho pěkně pohladí.